Dar tady Staroida, vítám na cestě z práce, ráno vyšlo video, teďka zase točím další, ale abych se trošku vyspal, jak jsem říkal, tak tak ho budu renderovat přes noc a pak ho vypustím až v práci asi. A tímhletím videem otvírám nový playlist, opět, jo, mám ho to jedno z těch klíčových slov, to už jsem taky vždycky použiju, týká se to designu, tyhle, to je vůbec zase, poprvé jsem o tom designu mluvil přesně na tomhle místě, když jsem na druhou stranu, tak nic. A týká se to log a konkrétně se zrovna slyší takový dvě loga nový, YouTube a účtenkovka. Docela dvě různé jako větve nebo takový témata, ale právě to má společný to logo. Takže na to se podíváme a zkusím tomu něco trošku sofistikovanějšího říct, i když nejsem žádný super odborník samozřejmě. Tak jdem na to. Tak, začneme s YouTube. Protože to je takový zajímavější, ta účtenkovka to spíše, kdyby vás to zajímalo, tak musíte přetrpět tenhle ten úvod, ne, ale to YouTube je super zajímavý. Já nevím, vy co sledujete YouTube, tak jste si toho asi všimli, že je nový logo, ale spíš jste si možná všimli tý červenější červený, která se všude teď jakoby používá na YouTube, jo. Tady vám na začátku ukážu takovou hezkou animaci toho změny ze starého loga na nový. A to logo tady bude nějak tak asi viset, nebo teď visí, aby když o něm budu mluvit, abyste o něm měli přehled, občas se problikne něco jiného k tématu. Tohle, to starý logo, YouTubeovský, bylo 12 let, to znamená od 2005, no od vzniku YouTube vlastně. Jo, a za tu dobu se nějak nezměnilo. Ale oni ho nechtěli zase tak jako změnit, já jsem, mám v popisku je článek, z kterého jsem čerpal. Nemá to být revoluce, ale spíš evoluce, což je jakoby vidět, furt to je nápis YouTube a je to ten play button. Jo. Promluval k tomu nějaký art direktor, jako ředitel toho uměleckého toho oddělení, v celém YouTube, nějaký Betik se jmenuje, tak to bude nějaký velký hlavon, designovej, tak říkal, že to, ne, že to je evoluce, ne revoluce. Šlo o to, že to logo vzniklo prostě v době, kdy byl YouTube jen to, co byl YouTube, prostě na počítačích a jenom video, jo. Ale mezi tím se to začalo šířit na další zařízení, jako tablety, mobily, a začaly vznikat další YouTubeové produkty, jako to Red a TV a Music a tak. A začalo se prej ztrácet, nevím, jestli to zkoumali, nebo jim to přišlo, jakoby ta značka toho YouTube jako takovýho, tam je jakoby mark anglicky, jo? Že Lost Mark a mark je překladu značka, u nás je značka i brand, tak to je takový divný, jo? Spíš taková stopa nebo ukazatel nějaký, jo? Že se člověk přestával zorientovat v tom, co je YouTube, takže chtěli prostě dát jakoby novej takový punc tomu logu, aby to získalo prostě tu svébytnost, co to YouTube je, to pravý old school YouTube, aby to bylo prostě nějakým způsobem rozpoznatelný. Ono to je zvláštní, jo? To si řek, možná můžete říct, jakoby, že se jenom posune to logo a změní se trošku barvičky font a jako to má to rozpoznat, být to nějaký signifikantní a jestli to jakoby bude fungovat na tak malém prostoru a to logo je malý. A já osobně můžu už teď říct, že to prostě funguje, jo? Že to logo úplně vystupuje i na mobilu a tak, a k tomu se dostanu. Takže tady vidíme zase to logo pořád a tam chci říct dvě věci, jo? Font a barva, to je vždycky strašně zásadní u toho loga. A pak ten samotný slogan, když to je nějaký název YouTube je YouTube, to nemá cenu komentovat. Ten font, to je zajímavý, to je font, který oni si vytvořili úplně novej. Ono se může stát, jak se vždycky řeší, kolik logo stálo, to si řekneme účtenkovky. Jo, tak tohle by, když tohle by se převedlo na prachy, tak to bylo sakra drahý a přitom to je prostě blbý nápis YouTube. Ale vytvořili si novej font, který jakoby má evokovat nějaký jako tisk, jako noviny a tak, jako takovej trošku historie, takový old school, proto má náznaky těch patiček, mně přijde, byl jsem to přehlíd, to je jedno. A je super si tam všimnout toho jakoby super kerningu takzvanýho. Kerning je jakoby, jak se ty písmena přilepí k sobě v tom logu, aby to vytvářelo přirozený jakoby mezery mezi těma písmenama, aby jakoby, když jsou třeba dvojřádkový nápisy, aby seděly písmena tak, to se nepoužívá jen u log, ale jakýchkoliv nápisů, na akcidenčních tiskovinách, na plakátech, letákách a vizitkách a tak. Takže ten nápis, on je strašně kompaktní, je uzoučkej, jak nějaký Arial Narrow, ale je tam třeba vidět to téčko v YouTube, jak prostě ta nožička, jak je nalepená na ty okolní písmena, je tam přesně stejná mezera, ale to téčko, ta střížka, jakoby to přelejzá, tím je to smrsknutý a zároveň je to super čitelný a je to taková černá, takový jakoby výrazný. Takže to určitě je super, funguje to. A ta barva, to je taky hustý, jo, že je, jak je strašně červená a oni prostě chtěli, nebo to já nevím, jak se k tomu dospěli, ale prostě, že chtěli dát tu červenou, aby to byla prostě pure red, ta úplně pravá červená, úplně nejčervenější červená, co jde. Ona je pak borostvíc vidět, což je vidět prostě saturace.
A to je barva v hexakódu, takhle to vypadá napsaný, tak je to vlastně, že jo, hashtag FF až 4 nuly. Jo, pokud to náhodou nevíte, tak ten hexakód barvy, to je jakoby v 16-kový soustavě jsou zapsaný tři čísla, od 0 do 256 pro RGB, červenou, zelenou a modrou. Takže a FF je znamená 256, jakoby, no ten. Takže to je jenom červená a zelená, modrá tam vůbec není v té barvě. A takhle pak vypadá jakoby pure. Takže to je taky super a funguje to. A podle mě i to je ten rýsující se trend v tom, jak mají ty barvy fungovat, než aby to bylo jako hezký, jako co se týče nějaký malby, tak aby to prostě co nejvíc fungovalo z hlediska té navigace, orientace a toho hned si všimnout, o co jde, jo. Proto třeba jeden z triků na náhledovky je mít jakoby výrazný barvy tam, jo. Tak to si všimněte, že já třeba dělám. To jsem se někde dočet. Jo, že pak to prostě je mnohem víc vidět, jo, je to taky plastičtější. A to samé je tohle logo, i když to je čistá červená, tak úplně jakoby vystupuje. A to logo samozřejmě funguje dobře na stránce, to se ještě pak trošku ukážem, mám taky vtipky k tomu. A dobře funguje na stránce, ale dobře funguje na mobilu, takže takhle to tam vypadá. A úplně zase na tom mobilu, já když držím tu aplikaci, tak to z toho úplně vystupuje a je to fakt pěkný a funguje to, to už se opakuju. Zároveň s touhle změnou, já jsem si všiml jiný věci, já nevím, jestli to proběhlo ve stejnou chvíli, ale změnilo se vlastně ta červená na tu Pure Red, se změnila vlastně v celém tom YouTube, jo, tady je to pěkně vidět, tam jsou ty jednotlivý prvky, nahoře vpravo počet oznámení, nějaký play button je takhle červený, i když si vlevo v menu označujete ty položky, tak jsou takhle červený. Aplikace na mobilu, ta ikona taky je takhle zčervenala, takže oni tuhle tu červenou dali prostě do toho, aby to ve spojení s tím logem to fungovalo úplně jakoby komplet a v tu chvíli vlastně v celém tom brandu fungujou tři barvy základní jenom, jo. Bílá, černá a červená, jo, a to je úplně tak nejelementárnější pravidlo prostě těchto kontrastů a barev je, že se vždycky používá bílá, červená a nějaká třetí barva, teda bílá, černá a třetí barva. Aby to bylo jako kontrastní. A oni tady použili jakoby pure bílou, čistou, čistou černou a prostě čistou červenou, jo. To je úplně tak jakoby esence toho, že to tak, ale parádně to zároveň funguje a dá se to pak v této kombinaci se to dá používat úplně v nejmenších rozměrech, jo. Protože teoreticky stačí 3 pixely, abyste vyjádřili tuto brandovou vlastně kombinaci toho YouTube. Co se týče toho loga YouTube, tak ještě taková věc pro úplný nerdy. Jo, já jsem totiž, tam je u toho YouTube, je CZ napsaný, jakože YouTube.cz. Jo, tady vám to ukazuju i jakoby se zdrojákem, který zatím je schovaný, HTML a CSS, že vlastně je to samostatný element, samostatný span vlastně vedle toho samotného loga, který se samozřejmě dynamicky může generovat podle toho, z jaký zemi to použijete. No a když jste úplný nerdi, tak si to můžete takhle přepsat a dát si tam místo CZ třeba Staroida. Určitě by šlo udělat nějaký jakoby plugin javascriptový nebo tak, který by to prostě přepisoval vám a můžete si tam dát prostě cokoliv svýho a tak. A pak s tím machrovat, když budete dělat snímky, obrazovky, tak to jsem si s tím jen takhle pohrál. To mě takhle vždycky zajímá, jak mám nějakou historii z webdesignu a tak, programování webu, tak se na tohle koukám, no, přes toho inspektora. Takže jo, YouTube logo, pěkný čas, já jsem začal natáčet trošku později, tak musím to trošičku urychlit. Podíváme se na tu účtenkovku, to taky totiž vyskočilo teďka čerstvě, tak jdem na účtenkovku. Já to chyt zase článek na aktuálně. A tam bylo to logo vidět, takže když člověk se z toho chce udělat první dojem z toho článku, jak vidí logo. A pak první větu, že to stálo 98 000 Kč. Jo, to je prostě, to je vidět, jaký jsme, já nevím, jsme, nebo to média jsou. Tak jako, ty vole pejsku, co děláš? Co teď prochází, ty vole praje? A takový malej ratlík, to jsou takový ty hajzlíci, tyjo. Ale ne, že bych ho chtěl přejet. Účtenkovka. Jo, takže 98 000 Kč, takže ty média jsou taky relevantní, že místo toho, aby se tam jako spekulovalo, jak to logo má fungovat a co to má sdělovat, že by se třeba tý autorky, ta nějaká ženská, zeptali jako, co to má znázorňovat, nebo jsem to v tom článku nenašel, možná to tam bylo. Ale prostě mě jde spíš o ten perex, že první informace, že to stálo 98 000 Kč. Ty vole. Nějaký široký kamion, to jsem měl v potrávníčku trošku. Tak Skibby, tady máš nějaký zážitky s auta, můžeš to vlajkovat. Pak byl třeba článek, no to se k tomu dostanu. Takže takhle, za to logo tady vám tady visí, je to prostě tato barevná skládanka.
A první dojem z toho můžete mít jako libovolný. A já už jsem se odnaučil být jakoby odsuzovat tyhle ty prostě loga, jo. Nebo logo Liberce třeba nový, že jo. Jo, ono je strašně, u těch log, to je strašně, ten vkus je strašně zrádný, jo. Protože loga musí fungovat, musí být funkční. To znamená, jakoby když to logo vidíte poprvé, tak se vám vpálí do hlavy. A pak kdekoliv ho uvidíte, nebo jeho náznaky, třeba z půlky logo, když uvidíte a poznáte ho, nebo vidíte tu barevnou kombinaci z toho loga a hned si to spojíte s tím brandem, tak to je správný logo. A z tohohle ohledu, ta účtenkovka funguje relativně dobře, jo. Já se k těm barvám ještě dostanu. Když se ptali, jak to vybírali prostě z té záplavy, takže se rozhodovali podle estetických a technologických kritérií. Estetický, ty jsou samozřejmě subjektivní a může to působit jakkoliv. Zároveň potřeba říct, že to logo má být pro všechny občany České republiky. A proto i já si myslím, že třeba do těch účtenek budou namočit nějakým způsobem i děti, že budou jako sbírat, že ty rodiče jim dají tu účtenku a tak. Jo, že prostě je to takový hravý a má to být nějaká hra, že to jakoby funguje, no estetika prostě je subjektivní. Ale pak to technologický, a to je dost zajímavější, protože technologický znamená to, jak se to bude používat prostě v sazbě, jako vyloženě při tom tisku, ale jak to bude fungovat v rámci nějakých dalších materiálů, na webu třeba a tak. Jo, nebo když bude nějaký hlavičkový papír, tak tohle spíš, jo, jak to hraje takhle jakoby stylisticky. A to už tam už budou nějaký problémy, ale jdem zase to rozebereme jako to YouTube, jakoby font a barvu. Ten font, ten je na tom hodně zajímavý a to se mi líbí, protože to je font, který je super tučný, to je fakt heavy, jo, takový ty, jak když si vybíráte fonty, tak jsou pojmenovány ty heavy, jako ne bold, ale heavy. Takže je tučný, ale zároveň, aby se neroztáhl do velký šířky, protože ty písmena jsou široký, tak jsou ty písmenka jakoby poschovávaný jedno za každým druhým. A to, abyste je rozeznali, tak je vlastně dohnaný tou barvou. Ono by to nebylo úplně nutné, třeba že by šli si to střídat dvě barvy nebo tak. Jo, ta barva ale tam funguje i z tohohle hlediska, takže ten font jakoby v tomhle smyslu je dobrý. Je to takový zase na první signální, takový prostě účtenkovka, jo, prostě takový agresivní až jakoby font, těžký. Ale jo, proč ne, jo, když to má být takhle úplně mainstreamová věc, tak to musí být strašně úplně jednoduchý na pochopení, jo. Proto ten font, úplně triviální, dobře i tak zasázený za sebou, ten kerning tam taky funguje. Tak i ty barvy pak fungují prostě úplně hned na první pohled si řeknete ty vole malovánka, jo, nebo barvičky prostě. A když by někdo se vás zeptal, jakoby popište logo odštěnkovky, tak první co řeknete barvičky, prostě takhle, když to takhle secvaknete, boží logo, že jo, samozřejmě. No takže pak tam jsou ty barvičky. Jak jsem říkal, jo, proč ty barvičky takhle nemí, to nevadí, funguje to na tu první signální, hned si to s tím ty lidi spojí. Zároveň to plní funkci toho, že si ty písmenka můžou překrývat. I jsem do toho koukal, nebo když se do toho podíváte, tak prostě tam hledáte nějaký systém v těch barvičkách, ale není tam jako, že by se schválně střídali barvy. Je to takový zajímavý všeho chuť, nejsou světlejší, tmavší, není to úplně jako pastelová, křiklavá úplně a tak. Jo, je to prostě takový jakoby průměr, takže jestli to má zase fungovat super mainstreamově a úplně na tu první signální, tak s tím jakoby souhlasím. Co ale tady je výtka? A to jsem zjistil, že jsem stejně chytrý jako na webu font.cz, protože mě to pak říkal kolega a já jsem to měl ze svý hlavy, když jsem si to zkusil, takže machruju. Tam bylo to technologický kritérium a to je zajímavý, protože jedna z funkcí loga, co musí fungovat, je, aby fungovala v černobílý variantě, nebo v odstínech šedi. Takže třeba mají problém loga, který má nějaký gradienty, jo? Ty jsou obecně v logách zakázaný. Když vidíte logo s gradientem, tak hned si můžete říct, že to dělá nějaký nešika. Jo? Ale jo, jsou i loga s gradientem, který fungují. Ale pak se musí řešit ad hoc, jak bude vypadat ta černobílá varianta, může vypadat třeba trošku jinak. No a co to logo účtenkovka, jo? Tady když se podíváte na variantu v těch odstínech šedí, tak to logo funguje dobře. To znamená, když se tohle stane, když máte třeba v práci, že budete tisknout nebo budou na tom v úřadě, kde to bude řešit, budou mít nějaký lavičkový papíry s účtenkovkou a budou chtít četři tonery, tak to vytisknou jakoby černobílé, ale to je vždycky odstín šedí, jo, když to vložení není černobílá. Typicky ty černobílé tiskárny samozřejmě tisknou v odstínech šedí, že tam prostě dají menší, méně těch teček a je to šedivější. Takže v odstínech šedí to může fungovat. Čím to logo bude menší, bude fungovat trošku hůř, jo, ještě velikost loga, jak jde zmenšovat, to taky je jakoby otázka. To ta účtenkovka taky by asi nefungovala úplně dobře, zvlášť v těch zase černobílých variantách. Ale to jsem neskoumal, že bych si to třeba zmenšil, no tak na to se dá taky na to zaměřit. Dobře, to máme tu v barvách šedí, ale
je potřeba se i podívat, jak to logo funguje jenom v čistě černý barvě. Takhle to funguje. Je to čitelný? Není. Jo. A to je ten problém, to psali i na tom font.cz. Protože se dá čekat, že tohle logo budou chtít tisknout přímo na ty účtenky, jo, který jako byla z těch pokladen, že jo, registruče. To se dá čekat, že tam budou chtít, aby tomu dělali reklamu, ale když to tam vytisknou takhle černobíle, protože to ty pokladny takhle tisknou, tak to prostě nebude přečtení a bude to prostě hnus. To by mě zajímalo, jestli se takhle nad tím zamysleli. A nebo jakou pro to mají variantu. Já si myslím, že řešení je udělat tohle variantu loga jakoby obrysově jenom. To by to překrývání písmen taky zafungovalo. To jsem si neskoušel, abych si takhle s tím hrál. Dalo by se to nějakýma efektama ve Photoshopu rychle splichtit, ale na to prdím. Kdyby se udělali jen obrysy, tak to už by fungovalo. Jo. Takže to je velká otázka. Takže když tam říkali, že technologický kritéria, tak to je zajímavé, jak to mysleli, protože tohle jsou ty technologické kritéria. To je k tomu, jakoby k těm barvám všechno. Ještě řeknu něco k té účtenkovce samotný, to je takový bonus, jo, pro ty, co jste vydrželi do konce, tak můj názor na tu účtenkovku určitě ještě o tom bude řeč. Jen to shrnu, tu grafiku a tak, jak jsem říkal, jo, já nejsem žádný expert, jo, ale zajímal jsem se o to i ve škole a jsme něco zkoušeli ve školách. Dělal jsem ten web design, mám dobrýho kámoše, fakt jakoby profíka grafika a takhle jsme si notovali, když jsme se o tom bavili a tak. Takže jakoby to je tenhle můj vlet. Pokud tomu někdo rozumíte o dost víc než já, tak mi určitě napište nějaký názory. Tím, že podobné úvahy měli na tom font.cz, kde teda tomu asi rozumějí, tak si říkám, že nemluvím asi úplně od věci. No a co ta účtenkovka a já? Já jsem si říkal, že k té účtenkovce musím zaujmout nějaký jakoby postoj. Protože prostě to je úplně platforma pro to ten postoj jako zaujímat. A je to takový jakoby rozdíl, to EET a tak. A já jsem se rozhodl, že tu účtenkovku, že vůbec nebudu řešit, vůbec nebudu tam soutěžit, ani náhodou to nebudu zkoušet. Jsem zvědavý, co na to řekne třeba žena, jo, nebo tchýně a tak, ať si dělají, co chtějí. Žena, nevím, zkusím jí přesvědčit o tom stejným. Protože prostě mě to EET zatím spíš vadí, než nevadí, já nejsem podnikatel, mě to je jakoby jedno. Že? Ale co mě na tom EET vadí, a už jsem to říkal, že se prostě tisknou ty účtenky, jak u debilů a jsou delší než předtím. A typicky to ty lidi stejně nechtějí. A pak to teda budou chtít kvůli té účtenkovce. Ale tak tím se to ještě poštempluje a potvrdí, že teda plejtváme papír. Takže to mě vadí. Jo. Proto se mi líbilo, jak třeba zmiňoval ten dědek tehdy, když jeho kometa vylítla a už se zapadla. Že by to EET vylepšil právě, že by to bylo napojené nějaký ty čipy. Jo. Kdybych měl nějakou elektronickou občanku a tam bych jako mohl pípnout, že jsem si vzal tu účtenku a zařadit ty dostosování, tak to už bych asi dělal. Jo. Protože tam odpadne to plejtvání papíru a pak už jakoby podporuju ten systém. No. Tak. Ale teď mám díky tomu, že to takhle bude na těch papírech, tak mám možnost se jak aktivisticky tomu určitomu vymezit, argumentovat tímhle papírem, ale zároveň tak jakoby i bojovat proti celému tomu konceptu, ale nechci ho mít jako primární ten boj, protože jakoby zase od toho tak nevidím, jo, a výhody, nevýhody, taky je mi sympatický, že ten systém jakoby funguje, že neskolaboval, jo, ale prostě Babiš za tím stojí, jo, a je to zbytečný průzení a tak. Takže jo, už se blížím domů. Video vystřelím ráno, mezi tím se zase objeví nějaký nový téma. Jsem rád, že se mi podařilo to docela udržet v nějakém hypu, protože já už jsem docela unavený. Ale podařilo se, takže dobrý. Pokud se vám video líbilo, tak hoďte lajčík. Pokud, jo, možná se sem dostanete poprvé přes klíčový slovo účtenkovka, logo. Tak pokud se tady poprvé, podívejte se na moje další videa a určitě dejte odběr, pokud se vám to líbí. A pište komentáře, jak už jsem říkal, vaše názory na ty loga, na účtenkovku jako takovou a tak. Takže to je fakt všechno, mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa. Čau!